Stoj, ale stoj. Drž ho. A nemá ho. Svině. Nemá ho. Hej. A je odnál. No to dělá trošku pozbůj ze toho. Ona se po mně točí. A je odnál. Ano, to je ono. Dobře, ano. Pojď. Drž. Hodná. Ty šikovná. Drž ho. Drž. Tak je hodná. Drž ho. To je dobře, ano. To je výborně. A je šikulka. Hodná, vole. Drž. Pojď si Míšo, bratu, dokud to drží. Drž. Drž si dej na něj. Ano, to je hodná holka, to je dobře. Tak, to je ono, má ho, pojď. Ano. No má. Drž ho, Ivane, drž ho. To nedávej takhle. Jak to vyplyne, tak se na to vyprdni. Už si to nedávej zpátky. Pozor. To je hodná holka, hodný, ne? Hodná holčička, hodný, ne? Pojď. Tak je hodná holka. To je dobře, vylezli. Ano. To je hodná holčička, ano. Ano, to je hodná holka. Pojď. Dobře. Si odvedem, jo? Dobrá, hodná, pojď, jdeme. Pojď, jdeme.